Tak jsi připravená? Blá. Bojíš se? Jo. Máme karibský rum a kolu. Viděli jsme vedle, a teďka jdeme na ostrov. Na zdraví. Thank you. See you later. Jsme na ostrově Cayo Levantado, kde je jediný hotel, 5000 korun. Tak jsme našli ráj na zemi. Ale to čistá voda, to neuvěřitelný. Dnešní den je fakt zatím super úplně, to zatím asi nejhezčí den, co tady máme, ale... Tak ukáž, co to máš? Piña colada. To je tak dobrý. Ach, tady by byla si říchnej do vody, takže jdeme na to. Tady u Betyrkisová voda, to je nádhera. Tak mám kašla, sbírám bušle a tady odčívám a za 20 minut. Za 20 minut máme oběd a pak jdeme na nějaký asi ještě další ostrov. A nebo už možná zpátky do Punta Cana, což je 2,5 hodiny odsud. Ale já jsem v životě neviděl hezčí pláž a hezčí moře a ten výhled a ten klídek tady, to je neuvěřitelný. A viděli jsme dneska vedlivy, to je jeden z nejlepších dní tohle, to je super, fakt super. Tak my jdeme teďka na oběd a pak jdeme zase zpátky na pláž. Ale jaký jsme našli místo na koupání, to je neuvěřitelný. Hele. Tohle je ráj. My jsme teďka našli další pláž, kde jsou mušle a my je tady sbíráme jak šílený. Tady je takhle bordel, tamhle máme věci, tohle to koupím máma. A vlastně za náma to vypadá takhle, to je neuvěřitelný. To je fakt hezký tady. Hlavně voda. Voda tady je nádherně čistá. Pláže jsou úplně krásný. A je to tady fakt luxus, fakt luxus. Já furt nemůžu uvěřit tomu, že jsme dneska viděli vedlivy, to je mazec. Mimochodem, co jsme se dozvěděli o Dominikánské republice dneska, takže děti tady nemusí chodit do školy, protože oni nejsou moc vzdělaný, je tady jenom pár škol v celé zemi. Potom, co jsme se ještě dozvěděli, že oni barví, ty jejich tradiční domky jsou vždycky žlutý, červený, modrý a nebo zelený. A každá barva vystihuje jedno jméno jakoby ze 4 svatých, co oni mají. Já už si teďka nepamatuju ty jména, co nám řekla průvodce. Každopádně děti tady nemusí chodit do školy, nejsou sdělený a typická rodina máš třeba až 8 nebo 10 dětí. A vlastně oni nemají peníze na to, aby jim dávali peníze na to, aby chodili do školy, takže proto nikdo do školy nechodí. A povinný to prej tady není. Ty vedliby dneska, co jsme viděli, tak to byly keporkaci.
tady právě sezóna, oni se tady stahují, protože migrujou a tady v Dominikánské republice se vlastně shromažďují, aby porodili mladý. A my jsme právě jednu rodinku viděli. Viděli jsme vlastně tři vedliby, dvě dokonce vyskočily ven, ale já jsem to nestihl vyfotit. Tak já si ještě tady skočit do vody, máme ještě hodinku a půl, než pojedeme zase lodí zpátky na autobus a pak zpátky na Punta Canu. Teď jsme nakopili pár doutníků, máme asi 40 minut do odjezdu a pojedeme zpátky na hotel. Ono to je asi 2 nebo 3 hodiny tady odsaď, asi hodinu lodí a pak asi 2,5 hodiny ještě autobusem. A takhle vypadá tady ta místní pláž, nádherný tady, fakt nádherný. Zpátky do Punta Cany. Tohle bylo super. Tak máma se tady opila. No, budíš. A jdeme zpátky na hotel. Jak tebe se to líbilo? Bomba. Jo? Zpátky na hotelu, vysprchovaný, trošku odpočatý a za chvíli půjdeme na večeři.